pak jdete na hospodu. Já bych potřeba, aby začalo to šefování třeba chvíličku po 8. To, hele, vy to máte daný tak, že to tam je tak natěsnaný, že jste to stejně? 5, 6, 7, 8. Op, 2, 3. Přinesla i dobré věci. A proto bychom je měli bouřlivě přivítat. Už je to tu, přichází čtvrtá A a čtvrtá B!
kosti jste šle vypadalo ve výzky skvělé a nevím. If we just keep our eyes wide open, then everything would stay the same. And I know.